Magistrát města Mostu, krizová linka pro seniory, dobrý den. Nejohroženější skupinou onemocnění COVID-19 zůstávají i nadále seniori nad 70 let. A právě pro ně město Most zřídilo krizovou telefonní linku, která slouží k zajištění jejich základních životních potřeb v souvislosti s aktuálním nouzovým stavem. Lidé volají většinou proto, abychom je podpořili v zajištění nákupu, abychom jim zajistili donášku léku, samozřejmě padají dotazy i na roušky. Lidé nám kladou dotazy na to, kde si mohou zajistit roušky. My jsme v tom směru zahájili spolupráci s Českým červeným křížem, který nám tedy nabídl to, že bude distribuovat roušky seniorům podle těch kontaktů, které my jim předáme. Mostecká krizová linka na čísle 476 448 436 nebo 735 701 485 má sloužit především mosteckým seniorům. Operátorky se ale snaží vyhovět všem volajícím. My se samozřejmě snažíme zodpovědět všechny dotazy, nikoho nechceme odmítat, takže pokud ten senior nám zavolá nebo prostě osoba třeba někde uvidí kontakt na naší linku, tak my se snažíme vyhovět všem. Na internetu vyhledáme to, co oni prostě potřebují, a ty informace se jim snažíme zprostředkovat. Město Most v současné nelehké situaci seniorům pomáhá i nad rámec běžného současného nouzového stavu. V tuhle chvíli nabízíme běžné poradenství, sociální práci, tak jak stanoví naše kompetence, a k tomu jsme ještě zapojeni do krizové pomoci občanům, seniorům zejména, kteří nemají možnost si jinak zajistit nezbytné potraviny nebo léky. Díky tomu, že město uvolnilo finanční prostředky, máme jakousi zálohu, ze které můžeme všechny ty nákupy, ať už se jedná o nákupy léků nebo potravin, realizovat. A při samotné potom donášce nebo zavážce voláme, kontaktujeme seniora, informujeme ho, že se blížíme i s tím nákupem, řekneme mu částku, kolik nákup stál, požádáme ho, aby tu částku, objem peněz nechal ze zadní strany bytu, my to převezmeme a v podstatě předáme zase zpátky nákup. Senioři zaplatí pouze nákup či léky. Služba jako taková je zdarma. Městu Most pomáhají s řešením situace nejen neziskové organizace, ale rovněž celá řada dobrovolníků. Budu jmenovat jenom některé, ale vím, že skoro všichni se snaží zapojit. Český červený kříž, je to oblastní charita, je to například Junák, Diakonie, K srdci klíč, prostě jsou to opravdu ty významné organizace, Most k naději, který vlastně pracuje s tou nejohroženější skupinou, ale jsou to i například dobrovolníci, kteří se dovolávají a vlastně nabízejí svoji pomoc, jsou ochotni vyjádřit tak solidaritu. Město Most informuje nejen seniory, ale všechny své občany o současné situaci prostřednictvím webových stránek města, na kterých nepřetržitě aktualizuje informace týkající se koronaviru. Rovněž v Mosteckých listech online, na facebookové skupině Most si pomáhá, ale také přes aplikaci Mobilní rozhlas.